Zdař lidi, já vás zdravím a vítám vás u mapy pan Ariel, nebo jak se to jmenuje? No, zdravím vám prostě u mapy z Adventure mapy tady s Maty Brezinou. Čusni. A kdybyste se ptali, kdo to je, tak je to OPčko na serveru Mineři, ze kterého točím. No, jakže se ta mapa jmenuje? Počkej, já spojám, bylo to v té truhle. Počkej. Tak tady, tahle v téhle to zrovna není. No. Je to Paranoia 2. Jo, Paranoia, jo. Ale věděl jsem, že to je NAP, že to začíná NAP. A pravidla jsou. Hrajte na Adventure mod, což hrajeme. Lídry máme pokládat jenom na diamantové bloky. Máme si sbírat knížky, protože to pomáhá k příběhu. A můžeme je brát z těch rámečků, prostě z těch malých rámečků. Hrajte na easy, normal a hard, vyplňte všechny úkoly, za který dostáváš XPčka a jsou tady schovaný truhly za paintingama, ve kterých jsou gold nuggety. Takže já ti to hodím. Gold nuggety, jo. A co to ta je následující? Jo, hello. To je... Jo, ale se otevřeli. Všichni pacienti, prosím, nahlašte se na... skupinovou terapii. Všiml jsi z toho, že jakmile jsi to napsal, tak on vyšel? No to je náš doktor, co nabízí? Za chestplate a emeraldy nabízí iron chestplate s protectionem. Tak, co máme tady? Co to je? Jo, to jsou... truhla a runky. Počkej, je tady evidence nějaká? Já vím, je to, není to úžasný. Blá, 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 no jasný, prostě blbosti. A je tady klíč, který ti dám, počkej, ten ti dám já, ať jo, to jdem těžko. A co je tady? Tak tady si nejdřív, ale ještě to. Nevím. Relaxation chamber. Výkres. Hele, tam je víč. A jo. Tak si tam dost. Hm, no, tak radši jdem, než nás zraní. Hele, co to je? Tak. Je jukebox. Co? No. A můžem, co máme tady? Můžem si povšimnout speciální hudby? Quart exit only, jo. Pacienti, když jo, jasně, chápem. Tak jo, běžíme. Pojdem, posuneme se dále. Tak co máme tady? Krása, vemu si hned dva meče, já si radši vemu všechno. Když náhodou tak, ať. Tak jo, tohle a meč sem. Night stick, noční tyčka. Mělo by to být asi něco jako obušek, bych řekl. Tak, jo, tady. Co se stalo? Jo, tady, wow. Tady se nám otevřel ten. To hraje, jo, to hraje ten music disk. Ten... Oh, fuck! Co je? Creeper. Creeper, ty vole. Oh, my shit, no. Oh, fuck. Umři. To se teda asi má... Au, a je po mně. Tak jo, jsme zpátky, nebo jsem zpátky. Umřel jsem, no a zase mi to crashlo, to je ale verze, že jsem je na 4.6 a na té na 4.6 jsem to nějak bodne. A tak jsem si stáhl jiný ten, minecraft.jar a... můžeš zmáčknout tu? Aha, je, no, pozdě. Jo, jsem venku, dobré, vyskočil jsem. A pačka je tady. Tak. Hop, a to bylo epické. Au. Máme tady velkou... něco, nějakou místnost, a co to? Máme tady velkou místnost, no. Pojď sem. Říkáš pojď sem a ty nahoru? Ne, tady byla. Můžeš vidět moje nohy, jsem... Tvoje nohy, já nevidím tvoje nohy. Jo, tam seš. V té vodě. Hele, pojď. Co? Tady je knihovna. Library. Je, pěkný obraz. Yeah. For the creative trying. Hele, to jsi něco otevřel. To kde. Tady je pro kreativní lidi. Ano, máte knížku, můžeš si napsat knížku. O tom, jak seš úžasný. Yeah. No, na... A tady tak nějakej tak já si uvemu a budem tam postupně psát naše poznatky nebo naše Hele, pocity. Byly tam gold nuggety, ty si vem ty budeš sbírat gold nuggety. Okay. A já mám tady knížku, nějaký spřátelný jednotky. No máš, prostě byl postav. Nemáš masa? Nemáš masa? Dostaneme klíč? Ne, nemám. Tak tady určitě někde bude, ne? No musí. Tak. Psali, že tady jsou zaobrazené věci, no.
za 3 emeraldy knihovna, aha, tak to tu bude jenom takový nějaký. Pojď, tady je něco. Jo, ještě kantina. Tady. Hm, tady je maso. Kafeteria. Jo, to je ta, no, kantina. A, pečené brambory. No, tak... Já mám to maso, jo, to jeho. A vezmu si nějaký jabko. Tak si vemu. Hele. A ještě něco, hmm. Je, do... tady mají dobře, mají dobře udělaný bar. Jsou tu aj ty kejky, tak já si ho sežeru, hněm. Hele, to je žebřík. Hmm, jdem obsluhovat za bar. For expedite chief only. Jasně, můžeš si tady upíct koul. Jo, můžeš si upíct maso, jestli máš hlad. Já mám ty zemáky pečené. Zemáky. A tady ještě, já si tak počoru. Já to počoruju všechno. Mrkvičky, no. Prej, já nepotřebuji přídavky, já nejsem Rom, ha. Tak, já tady počoruju všechno jídlo, ale jídlo je důležité. Tak, tady. Kdybys chtěl něco, tak mám, jo, plno jídla. Koukej, co jsem našel. Co jsi našel? What? Fix tajný. This jméno, bla bla bla. No. Jo, máme to použít. Tajný vchod za. Oh, ale počkej, tam bylo něco nahoře. Já. Dostali jsme 10 levelů, pak se sem vrátíme. No, vidím, že mám 10 levelů. Co? Tma. Oh. Aha. Já se bojím, bojím. Že by za tím schodem a bylo něco, no. No, vypadá to tady docela... Jo, asi se jsme řekli nic k hlavnímu příběhu, vlastně. Jste nějaký chlap, jste Magor. A... Jste, tady to jsou asi vaši kamarádi. Je noc, nevyspíme se. A pojďte ani prohledat ty místnosti. Cože? Nevyspíme se, je noc. No to můžeme. No, nemůžeme se spát, protože jsou tady monstra. Aha, dobře. Nevadí, no tak pokračuj v tom příběhu. Vlastně blázni a tohle máme asi, máme za úkol zvědět podle toho, co jsem pochopil, utíct z téhle léčebny. Protože my jsme blázni, kteří mají zdrhnout z léčebny. Asi jo. No. Ty jsi blázni, to je další obraz. Op, jo. Jo, je tady, jsou tu dveře. Co to je? Bah, či, radši bokem. Au, jsem otravený. Aha, to je pavouk. Nezabíjej mýho masína. Dobré, teď už neumřu, teda. Zůstane mi půlka... Chceš jabko? Jo, no, můžu, počkej. Já mám 16 jablek. No, to je... Hele, to je skákačka. Co? Parkour mapa? Oho. No, to... To není ani skákačka. Tak, koupím se, jak tady skaká. Ježiš! Ty vole! Tak jo, tak já jdu teď... No, tak nic. O, ježiš! No. Tak, fail. Tak teď já zkusím, hop. A. Jo, už jsem si, že to nedoskočím. Tak, hop, teď se mi to kousalo, teď se mi to nehorázně kousalo, tak. Jo, vidíš, a je na poprvé, hm? Jsou tady Potion of Regeneration a Gold Nuggety. Gold Nuggety, tak mi dej nějaký potion. No, dám ti dva, mám 4. Uj. Se skáču hezky dolů, krásně. Tak, tady ty poušny. Tak. Takže nějaký Magor tady měl něco schovanýho. A já jsem omylem rozbil obraz, takže ho tam vrátím. Nemáme nic zničit. No, takže to, no, tak, dobré. Profesionál. Aha, no, ale teď neotevřem ty dveře. Vlastně ty je nepotřebujeme. Ne, ty už nepotřebujeme, to bylo jenom ta páčka. Teď se můžeme podívat do toho. Za ten obraz? A ne, když já mám ten klíč, ne? Můžeme si vzít pro ten klíč. A tady je cesta ven, že? Asi. Ne, můžeme pohledat přece jenom na diamantový bloky. Jo, ale neříkám, že tady je asi cesta ven, tak mi bude muset nějak otevřít ty dveře. Asi jo, a tam něco hoří. Bojím. No, radši jdem někam dál. Hele, já mám ty to maso na ten klíč. Tak tady, on byl tu nahoře, ne, ten typek. Mhm. Tady byl? Dobrý paně, my chcem klíč. Asi můžeš jenom jeden, jo, no. Když je to tu omezené jenom na jeden, dobré, jdem. Uí. Au. No, běžíme a jdem dál. Jdem na to. Hop, no tak, já se tam chci dostat. Pomoc, no.
Jsi tam? Jo, jsem. A kaj slyšel tu dolů? A jdeme dolů. Jdeme do útrop. Backup generátor. Počkej, tady kam, jsi dal, kam jsi to dal tu pačku, vole? Ne, tady už byla. Aha. Sorry. Máš tady to, tak. Máš tady gold nuggety. Kde? Let's see. Připadám, jestli ještě něco není. Creeper! Ty vole. Fuck! Zavři to, ej, otevři mě. Tak, zavři. Máš ty gold nuggety? Jo, mám. Dobré, jdem tady. Do not, jo, nevstupujte, jo, no. Tak jo. Tak. Hele, můžeme rozbít ty, počkej, tady je payback. I hope that know nothing. Jo, že si nic nepamatuje. Ma. No, prostě taky blbůzky, no, prostě. Jsme... Op! Brambora tě teleportovala. Vezmi tvojí bramboru. No jo, ale já jsem někde úplně... Ah, už. Tady máš bramboru. Já jsem nechtěl to... Hej, tak teď teleportuj se taky. Vypadá to tu celkem... Jo, teď jsem. Já už tady jsem. Kde? Tady? Taky nevidím. Za tebou? Au, ne, já jsem na to šlapl. Sakra. Tak počkej, chci se teleportnout ještě jednou. Tak jo. Bude to. Teď tě nevidím já. Já tam totiž nejsem. Jo, aha, brambora. Cože? Další brambora. A ne, mě se to, ne, ono se to kouše, proto. Internet trochu nestíhá. Tak, aha, moje brambory, pojď sem, zemaky, pojďte sem. Je ten internet. No, asi víme, kdo příště bude mít server zapnutý. No. Tak můžeme udělat střih, ne, protože já jsem, jo, už tě vidím. Jo, tady seš. Jsou tu minecarty? Jo, jsou tu minecarty. Tak jo, jdem na to. Jedem, ne? Ahoj, já jedu, papa. Sice nevím kam, ale jedu. Čau. Taky máš takový divný kousavý zvuk? Těch minecartů? Jo, a já to mám stlumené, ty zvuky, takže... Tak. Ale to je save game. Já jdu nahoru. Ok, jdu tady zkoumat. Hele, tady je to jídlo. Tady jsou jenom stoly a tam vidím nějaký vchod. Tady jsou jídlo? Tři vchody. Já mám jídla dost. Počká, tady podívám, jestli tady třeba není v těch něco speciální. Brána 3. Tady bude určitě brána 2 nebo brána 1. Brána 2. A tady melony, já se vezmu pumpkin pie. Oh. Hele, a tady je taky nějaká brána? Co to je? My name is Jeb. How can I... Jo, můžu vám nějak pomoct? Jo, můžeš. Za 20 diamantů jeden klíč, jo? No tak budeme muset najít 20 diamantů. Iron věci. Tak jo, ale tak ty kožené ty tady vyhodím, ty nechci. Převěný myč taky nechci, tak. A vem si ty šipy, no. Když je nechceš, tak já si je vemu, no. Já mám šipy, počkej, vem mi to. Na, máš, vyhodil jsem tě na zem. Mhm, dík. Počkej, teď se něco píše. My brother. What? My good friend. Jo, seš ty můj dobrý kamaráde, bla bla bla. Mhm. Něco s testováním. Já potřebuju 20 diamantů, abych tě mohl... Aby mi nám mohl dát ten klíč, no, to jsem pochopil taky. Aby našel nějakýho pilota. Marku, no, čau Marku. A 10 emeraldů, a co máte tady, nemám nic. Za 10 emeraldů nám dá papír. K čemu nám bude papír? To asi jen tak, hele, Destination Gates a Destination Gates. Jo, tady jsou jenom jídla. A tam ten šašek, co je tam vzadu? To asi bude jen tak. Hele, melouny. A jen samé žradla máme dost. To jsem prozkoumal já. Takže tam nahoře fakt nic není? Počkej, ne, co je tady? Tam jsou jenom... Zlatý jabka. Už jsou moje. Tam jsou tři brány. Tam musíme nahoru, bo tam jsou... tři gate, jedna gate, dva gate, tři a někde tam musíme... Někde se tam musíme prostě dostat. Okay. Ty jsi šel, koukám, že jsi šel asi do té jedničky. Já jsem za tebou. Tak ta brána, ona byla už otevřena. Yeah. Wow, au. Ježiš, Tomas. A měli jsme jít tam dolů? Já bych řekl, že jsem měl jít asi na to křídlo.
Aha, to je letiště, takže jsme... Hele, tady jsou gold nuggety. Tady je gold nugget. V dispenzoru? Mhm. Tak. Tady už ne? Jo, to jsou dobře simulované motory, že? Počkej, a tady ještě vzadu jsou dispenzery. Tak, opus. Ne, už víc z nich není. Škoda. Tak jo. Utíkáme tam. Hele, tam je další hangár. Wow. Tam opak vypadá docela zatím zajímavě. No. Jakože, nevím, no nějaký ty stavby se mi, ne, že se mi nějak moc líbí. Military Reserve. Mhm. Tam je komando. Je, hele, fire. Myslíš, že to tam, že to máme vzít, nebo že to tam má zůstat? To bych asi nebral. To bude jakože simulátor toho, že tam... Co to bude? Hele, tam jsou command bloky. No, nebudu je nechávat. Teda budu je nechávat, respektive. Hele, tank, ty vole. Oh. Tak nějaké tlačítka. Jo. Hele, česká. Tady nic. A tady gold nuggety. No, proč tak zastřelili jsme si, no. A tady je další... Až tady já ti vezmu ty gold nuggety. Já tady zkontroluji ty dispensery a tady jsou další dva gold nuggety. Nic. Ble. Nic. Máš tam za sebou gold nugget? Ňam. A co zadek? Tam nic nemá? Nic, co? Ten čumak to už jsem... Jo, vzadu jsem to ještě neprozkoumal. Tak, nic. Tam taky nic není. A tam jsi byl v tamtom tanku? Jo, byl tam, jsem ti vzal ty. Jo, gold nuggetky. Tak. Tíkáme dál. Půjdeme si teď jakože jak je tam to letadlo, ne? Podívat se okolo toho hangáru spíš. No jo, určitě. Tak počkej, my jsme blázni a ocitli jsme se někde na letišti, jo? Zajímavé teda. To bude asi transport. Transport bláznu. Nic tu není, jo? Dobo nic. No. Tak, utíkaj. Hele, unable to locating. Co? Yes? Jo, nejdou dělat waypoint, já si nevím. Ale jsem klikl na Cčko. Hele, jdem tudy. Hele, tady hoří ta vlna. No, jakože když jsem zmačkal Cčko na... Hele, tam je další. Jo, tam je gate 2 na, do toho letadla, tam do toho velkého. Vidíš tam? Takže dáme to si... nejde uhasit. Au. Co? Asi ne? To nejde uhasit. Asi no, tak ono to nezhoří. No to... Dobře... Tak jdem tady do gate 2, nebo 3, nebo co to je? Gate 3. Jedna. Trojka. Aha. Já jdu do trojky. Jdu s tebou. No, takže půjdou otevřít? Nepůjdu, ty truhly nejdou otevřít, bo to je nad tím ten blok. Takže to je... To bude podle mě sláně. Jo, to bude jako... jak se tomu nadává. Jako ty zavazlové prostory. Ale tady je diamond blok, takže musíme najít pačku a... příkazy a... Command a control. Command a control. Příkaz... Pilot access only. No, chápem, že to je příkaz a kontrolní panel. Je, to je krásné letadlo. Tady nic. Okýnka, no. O, ty diamanty. O, hele, mám dva diamanty. Mám 10 diamantů. Diamanty budu sbírat já. Mám 10 diamantů. Uděláme si diamant. Já taky 10, takže mi je dej. Už máme 20. Tak. A máme 20 pro toho šílence. A v Ender Českách asi nebude nic, že? Ty diamanty tady se mi strašně líbí. Sorry. A co ob... Počkej, a ta páčka? Počkej, obrazy, takže tady určitě někde bude vchod. Jenom kde, že? Jestli chceš, tak se můžeme, no nemůžu vyspat, protože tady je jenom pro jednoho. Myslíš, že v těch obrazech bude nějaký vstup? Jak asi, když to má jenom... Jo, dvě to má dokonce, takže... No právě. Se pochybuji, že by tam něco bylo, třeba jako truhla nebo... No asi nic. Ne, nebudem to ničit. Jdem. Taky jsem na tím teď přemýšlel. Jdem pro tu pať. Hele, tak přes ty oba... Koukej, tady jsou obrazy. No, přes ty taky nejde, nevadí. Jdem najít toho... víš co? Jdem najít toho, co chtěl těch 10 diamantů. 20. 20 teda a on byl dole, že? Jo. Oh. I believe I can fly. No. Jeb to měl, že jo? Jo, už ho mám pilotky. Tak jo, běžíme zpátky nahoru, počkej, kde byla... Počkej, nahoru. Tady byla cesta nahoru.
Tak jo, vylezem nahoru a dostanem se do té pilotní kabiny. O, budem pilotovat letadlo. O, asi těžko. No. Ale bylo by to dobré, kdyby se pilotovali letadlo. Máš tu čest. Tak, a já mám tu čest jít první. Počkej. Takže, ale, takže budem nakonec pilotovat, tak kam se přesunem? Do Oaktonu, ale ne, anebo do, nevidím to třetí. South Beach. Co jsi zmačkal? South Beach. A já jsem se dostal tady do kabiny. Aha, jakože, no tak vidíš, tak jsme se nakonec to přesunuli. Nejde to. Co, já jsem už v South Beach? Jo, počkej, jasný, já jsem to trošičku nepochopil. Co jsi nepochopil? Wow. A jsem tady? Kde jsi ty? Tě nevidím. Jsi venku z letadla. Já jsem do, vzadu v zavazadlovém a prozkoumávám. No nic tu není. Tady je save, tak to savenu a tady je knížka, tak si ji přečtu. Destination South Beach, objektiv. Najdi a znič the power source of this town. Jo, máme asi zničit, řekl bych, že to bude ten beacon, protože tam je nějaký jakože síla toho města. Oh. No můžeme to tady prozkoumat pořádně. Tak jo. Tady ty dispensery jsi zkoumal? Ne, jenom tam toto. Destination Center. Jasný. Tak nic. Zombíci, čokuci. A tady jsou ještě dispensery a tady jsou nic. První fighty? O, co? Fighty nějaké. Jaké fighty? Kaj, slyšel do té pyramidy? Jo, už tam vidím tam tvůj nick. Waterfare, že jo. Aha, tady jsou ty. Dispensary. Vajíčka. Umři. Jo, tam už nic není v tom dispensaru. Čili zombík tady jde po tobě. Tak, to jsem. Já jsem ho vy. Bachať, tě nezabiju. Tak, au. Au. Tak. Kšt, nevidím. A nechci tě bouchnout, máme zaplat PvP, tak. No, zaplat PvP, to ani nejde vypnout tady. Když hrajeme přes Open Tulan, jsou to nějaké dobré vajíčka, už to nejsou. Nějaké pačky. Ty, ne, počkej, ty už jsi mačkal. Jo, dobré. Ale nevím, o co tady šlo. O? Počkej. O. Tam nahoře nic není. Není? Co je v tom bíknu? Weakness. Počkej, já si pořád někdo přečíš toto, tam bylo, že to jsou trošičku i puzzle tady. Že to je puzzle? Já nevím, ale o co tady jde? To počkej, já zkusím zastavit. Zastavím tuhle vodu. Tak se nestalo nic. Počkej, ty jsi mačkal všechny pačky? Jo, úplně všechny. A co se, a oni tekli nebo netekli? Jakože teklo to... Tekli, všechny byly zastaveny asi. Tak je zkusíme znovu zastavit. Tak to si otevřel. Ne, neotevřel. Nic. A tady ještě. Tak. Nemají tu být nějaké barevné kombinace třeba? No hele, pojď si to přečíst. No určitě tam musí být nějaké barevné kombinace, bo to je ne... Tady je jakož nějaký Purified a level 1 a Unfiltered. Že tohle to by se asi dělat vůbec nemělo? To trošku nechápu. Jako jestli tady jde o to, aby ta voda byla nějak to. No nic, vrátíme se sem potom. No dobře, tak koukneme se na to, když tak pak ještě jak... No, co tu máme? Caring housing. Clearing, spearing, no je. Máš tady další knížku? No, taky máš ty. Wow. What the f... To nebyl moc dobrý napad. Já to se polekl. Wow, this was close. Look like someone tired to some... No, tady já ti uhodím tu knížku. A brácha se zbudil. No dobré, pokračujem. Yeah. Pojď sem. Jsem tady u tebe. Nějaký obraz, no. Je tam, jsou tam nějaké poušiny, nejsou tam žádné poušiny. Speci... Tak.
Oh, chainový, počkej, já ti vezmu Instant, tohle, já ti dám helmu a se to vezmu chestplate. Takže. Co to máš? Water Brave. Já, hele, tady máme nějaký Water Breitling, že můžeme asi dýchat pod vodou, ne? A jo. Tak jo, tak jdem pod vodu. Tady ale nic zajímavého není. Tak asi musíme něco někde najít. Máme si... Nevím, to každé... Ačkej, tady. Co pak si našel? Tady vidím něco, že by? Ne. Obplavem to. No něco to musí být, jinak bychom neměli jen tak pro nic za nic. Neomezené dýchání pod vodou bychom neměli. A jak tak Ale abych to tady pořádně to prozkoumáme, ne? Pořádně to prozkoumáme asi až v příštím díle. Koukám na čas, už máme 22 minut. Skoro 23. OK. Takže pro dnešek by to stačilo. Dostali jsme se tady někde, hele, tady se vaří voda. to je dobrý nápad, ale tohle to je hodně dobrý. Tak, rozloučíme se tady, Maty se vaří v hrnci, v kotlu. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, můžete nás podpořit odběrem a u dalších videí s Matym se na vás těšíme. Čus. Zduřak si. Au.